vám, víme, jak to dělají. Ale znásilnění to nebylo. Takže Kamila nestačí. Podle práva ne. Řeknete, co se vám stalo a všichni vás budou poslouchat. Soudce i prokurátor. Máme práva jako všichni ostatní. Vykřikovat, že tě znásilnili. Nevyšlo to se mnou, nevyjde to ani teď. Oběť, který se nedostane spravedlnosti, zůstane obětí na celý život. Inšpirované skutočnými udalosťami. Guru. Čas tretia, už teraz exkluzívne iba na Vojo.